Pan ministr Kalousek nechápe, proč je půlka ČR sociálně potřebná. Teď budu citovat. Půlka země sociálně potřebná, já nechápu proč. Před Lidlem, jak to zboží padá z plných vozíků nakupujících nezaměstnaných, tak marně přemýšlím, proč jsme na tom tak špatně. Myslím, že nikdo na tom není špatně a žijeme si jako prasata v žitě. No, tak to máte. Si žijete jako prasata v žitě a ani to možná nevíte. Ty vole, možná kdyby pan Kalousek mohl mluvit tak akorát za sebe. Protože já dost vážně pochybuji, že většina Čechů a Moraváků si žijí jak prasata v žitě. A taky celkem pochybuji, že pan Kalousek stojí takhle před Lidlem, nebo Billou, nebo Teskem, a Penny Marketem a tak podobně. A někde si zapisuje, co lidi kupují. Zkuste představit, ne? Půjdete do Lidlu, uděláte si svůj nákup, teď vyjedete ven, tam na parkovišti Kalousek. Jste to vy, pane ministře? No, jsou to já, mě si nevšímejte, ne, já tady takhle si dělám poznámky, prostě, co se lidi kupují, můžete podívat to, co jste si koupili, to jste fakt prostě v žitě. No ne, to asi těžko, ne. Tak já nesu včerejší, tak já vím, že na to dneska mají lidi, tak tam může poslat svoje gestapo nebo STB, nebo jak se dneska říkají. Se vsadím, že dnešní agenti fosujou iPady a iPhony a tak. Tak se naťukají pěkně elektronicky, digitálně všecko, ne, všecko je high-tech dneska. A takhle mu to pak na konci dne pošlou do kanceláře e-mailem. On si může vědět, co lidi ten den nakoupili. Ale jestli bych mohl poradit panu Kalouskovi. Tak já vím, že asi kokot jako sujá nebude poslouchat, ale jeho sympatizanti, že chodí na moje videa, volič České pravice, chodí na moje podcasty pravidelně, tak možná by mu někdo mohl poradit. Protože je docela možné, že tyhle lidi, co nakupují tyhle plné vozíky, potravy, no já nevím čeho všeho ještě. Je docela možné, že to jsou právě jeho voliči. To jsou voliči ODS a TOP 09. Prostě úspěšní porci a borkyně a businessmeni a businessmanky, kteří se prostě o sebe měli postarat. A ty pravé socky, ty jsou pořád doma. Tak možná by potřeba to vzít na další level a jít přímo do domácností. Narafičit štěnice v kuchyni a v ložnici a prostě kontrolovat všecko. Možná úplně nejlepší by bylo najmout děcka. Slíbit děckám kokina, žvejkačky a nějaké krámy z Číny, aby špehovali na své rodiče. Ne? Jako co takhle maminka vaří k obědu, co k večeři a jakou svačinu mám chystá do školy a co tata takhle grilluje o víkendech na zahradě. No a pak bychom mohli vidět, co takhle minimálně 99% lidí včera opravdu kupuje a jak utrácejí peníze a pak můžeme vidět tady, co ty socky kupují. A pak můžete vidět, kde napařit ještě větší daně a kde už možná třeba ne. No, nebo tak, jestli nekecají, protože každý měsíc, takhle na začátku měsíce, se vždycky ve zprávách objeví to, že vláda vybrala na DPH mnohem méně, než si představovali. Tak možná jsou trošku snad priority. I pánové Kalousek, nejlepší ministr financí a spol. Protože buď to lidi utrácejí příliš mnoho, příliš zbytečně, tak to padá z vozíku a všechno, anebo neutrácejí dostatečně na to, abyste mohli mít dostatečně DPH na ty vaše odklony a zakázky a pandury a podobné tunely. Protože nevím, jestli jsou blbé já nebo vy, ale to nemůže být to. Nemůžete mít obě dvě věci najednou, nemůžete mít lidi utrácejí peníze za potraviny. Jo, boha jeho, potraviny dokonce. Za to, co jim neměli utrácet peníze. Jsou nájem a potraviny. To je, spousta lidí utrácí peníze akorát za to. To je jak tvrdit, ty vole, fakt, ty lidi utrácí 5-6 tisíc měsíčně za nájem, ne? Tak jaká krize? Ty lidi jsou tak mimo realitu, že už to není ani sranda. Co tady ještě bylo v novinách? Jeho stranický kolega, Jaromír Drábek. Ten se taky rozkecal. Ten asi povídá o stáří, o penzistech. Tak zase tady cituju. Faktor ohrožení chudoby chudobou ve stáří patří včera k nejlepším v Evropě. Kdyby vám to došlo, tak vám to ještě zopakuje pan Drábek. Přesně řečeno, jsme na prvním místě v Evropě, co se týká ohrožení chudobou ve stáří. Co? Poznámka redakce.
To znamená, že Češi jsou ve stáří Češi. Tak asi Moraváků a Slezanů se netýká. Znamená, že Češi jsou ve stáří ohroženi chudobou nejméně v Evropě. No ještě, že tu máme tu redakci. Ještě, že nám to taky pěkně vysvětlili. To je jaký mekta, tyjo, to už aj já nemám větší smysl, ne? A pak jak ještě jakýsi ODSák z Teplic, Jaroslav Kubera, říká, my opravdu nevíme, co je chudoba. Proto se tady pořád někdo dohaduje, že je chudý a ukazuje na druhého, že je bohatý. Teď to je přece velmi subjektivní pocit. Já jsem taky chudý třeba ve srovnání s tenistou Tomášem Berdychem. No, možná tak chudý na mysli. Tomáš Berdych a další sportovci a sportovkyně se své peníze vydávají čestně a poctivě. Ne tím, že tady odklánějí dotace EU a dělají nám celosvětovou ostudu. To je tak mezi náma děvčaty. Nyní teďka já vás nebudu vás zdržovat, protože podle pana Kalouska chodí nakupovat aspoň dvakrát denně, tak fičte, kupte si nějaké MP3 přehrávače, můžete si stáhnout moje podcasty, můžete si je příště vzít sebou na ty vaše nákupy. Tak jo, zatím dík.